dneska máme krásný den, tělíčko si protáhnem od hlavy až po paty. Ahoj kamarádi, přijďte si s námi společně zaspívat, zatancovat a zadovádět na živých koncertech po celé České republice. Informace o vstupenkách najdete na míšaružičková.cz a já už se na vás budu těšit. A bezva bude, když si na sebe vemete nějaký krásný kostým. Tak ahoj!